Tomáš, my tady na investičním webu řešíme investice široké české investorské veřejnosti, prostě drobných investorů, kteří dneska investují do akcí, nebo tady celá tapeta různých možných investičních příležitostí, ale vy určitě také budete drobným investorem, ale ta vaše pozornost a vaše zkušenosti jsou na investora, kterým je stát, potažmo obce a města. Když se takhle ohlédnete do své kariéry, tak co tam vlastně jste viděl za dobré investice a kde jste třeba viděl špatné investice a kde vlastně byste mohl upozornit na úspory, které by mohl stát udělat, kdyby byl lepším hospodářem, potažmo lepším investorem. Jo, děkuju. No ano, já jsem trošku šíbnutý investor tě, tě, tou veřejnou zprávou, takže, takže opravdu mám nějakou zkušenost z Pražské radnice, si nesu dlouhodobou zkušenost a následně jako vědecký výzkumný pracovník z vhledu do toho, jak veřejná zpráva funguje. A ten pohled i přes snahu spousty lidí, kteří se snaží s tím něco dělat, tak je většinou takový tristní. My jsme si před, už to je dlouho poté, co jsem byl na radnici, někdy v roce 2008, 2018, 2019 jsme měli dokonce na univerzitě výzkumný projekt, kde jsme se snažili do těch dat vstoupit a hledat rozdíly třeba v cenách, které města utrácí za stejné komodity nebo stejné služby. A za prvé je obtížné to vůbec srovnat, že každá veřejná zakázka je trošku jiná, ale druhá věc je pozor, ty rozdíly jsou opravdu na soukromý sektor úplně enormní. Ano, prostě je zcela běžné, že některé město utrácí desetkrát, ve výjimečných případech třeba i stokrát více za stejnou věc než jiné město. Nemusí to vždycky být úmysl, může to být i nějaká neznalost, může to být nějaká zhoda prostě podmínek, ale většinou to je prostě něco, co se dá řešit v případě, že se do toho vstoupí nějakým odborným nástrojem. Nebo se do toho stoupí nějakým, nějakými, nějakou snahou, aktivitou. Takže já musím říct, že toto to, to si nesu jak z vědeckého výzkumu, tak z Pražské radnice sebou a štve mě to. Je to věc, která prostě vzhledem k deficitu, kterou Česká republika má, vzhledem k penězům, které veřejná zpráva by mohla využít efektivněji. Mohli bychom jak více stavět. Potřebujeme nové byty, potřebujeme nové komunikace, silnice, mosty. Tak jsou to prostě peníze, které jsou z našich daní, z mých daní, z vašich daní. A, a myslím si, že to normálně člověka opravdu jako štvé. Ano. Takže e, zkusili jsme jít cestou s kolegy e, nějak e, se na to podívat od spodu, jestli nemůžeme pomoct pomocí nových technologií, e, pomoct způsobem, e, že dáme informace jak těm obcím. Ve smyslu pozor, děláte to třeba neefektivně. Tak ale můžeme s těmi informacemi pracovat na straně té soukromé sféry. to znamená pozor na to, některé obce to dělají draze a vy to děláte levněji. Vy jste to v jiných obcích třeba dělali levněji a vůbec nevíte o tom, že jinde byste uspěli tady s tímto. Takže zkusili jsme se se šikovnými kolegy, co už ty takzvané fintechy nějakým delším důvodem zpracovávají a tvoří a myslíme si, že máme dobrou cestu. Pojďme teda rovnou do toho vašeho projektu. Vy tam mluvíte o tom, že děláte analýzu registru smluv. Tam vlastně každá obec musí povinně vždycky, když uzavře s nějakým dodavatelem, tak já nemám nějaký čas, ale každopádně všechno by se tam mělo dostat a mělo by to být transparentní a já jako volič bych se tam mohl podívat, já jako opoziční politik bych se do toho mohl podívat, ale i z mé zkušenosti opozičního politika já vím, že to bylo dost jako komplikované se v tom orientovat už jenom v těch věcích, co dávala ta moje obec. Jo. A teď ještě jako představa, že bych měl štourat jako do dalších obcí, tak si říkám, jako to je jako na 100 let, to vaše řešení nějaký? Uh, ano, registr smlouvy je něco, do čeho pokud člověk uh, vstoupí na internetu, tak ho uh, první asi po, po, jako pojme nějaké zoufalství uh, z, z Hrůzy, nemůže se vyznat tam. Uh, každá smlouva je opravdu jiná trochu. Uh, některé smlouvy jsou tam víckrát. Uh, někteří, kteří jsou povinni tam ta, ty smlouvy dávat, pozor, a není to každá obec, jsou to obce, uh, myslím, obce s rozšířenou řadou působností, znamená, více mě, jsou to jako vě, mě, města a větší, ti mají tu povinnost. A také příspěvkové organizace Velké akciové ve společnosti tam musí opravdu každou smlouvu dát. Tak když do toho člověk vstoupí, <coughs> tak zjistí, že ne všichni tu povinnost navíc splňují tak, jak bychom my běžní lidé a očekávali. To znamená, některé smlouvy jsou tam velmi kompletní, včetně jednotkových cen, některé smlouvy jsou nekompletní, možná i umyslně nekompletní a některé smlouvy jsou tak jako pro forma, vidíte tam hlavičku a nic moc z nich nenajdete. To znamená, tato nejednotnost a opravdu jako chaos, lze říct jednoduše bordel, do vývoje pokročilých Technologií v podstatě nebyl proniknutelný. Až v poslední době strojové učení a umělá inteligence umožňuje do toho vstoupit. Přečtení textů. Dneska není vůbec problém, takže jde spíše o nějaké už hlubší algoritmy a nalezení té rozklíčování, my tomu přímo říkáme klíč, nalezení toho klíče k tomu, jak číst danou, danou službu v nějaké oblasti, ať už je to údržba komunikací, ať je to instalace fotovoltaiky, ať už je to, ať už jsou to, ale věci typu výuka jazyků, prostě všechno, co jako si můžete představit velmi jednoduchých až po velmi komplexní zakázky, tak dneska už to opravdu umělá inteligence umí rozklíčovat. Jde jenom o to do toho vstoupit a krůček po krůčku to řešit. Takže to je vlastně, to je na, to je toho našeho projektu? Jak jste mluvil o tom, že jste našli obrovský rozdíly, jako já nevím, asi deseti, možná násobky, tak co to byly za data? Nebo jako to, to už jste šli z těch registrů smluv, a nebo jak jste si to dávali dohromady, že můžete říct, že prostě tady metr čtvereční údržby, já nevím, nějakého parku v Litomyšli versus taky praha 12 je diametrálně. jiná. Ano, ta cenotvorba e viecinou um, většinou Různá město od města, kraj od kraje a, od, a nějakým způsobem navázaná na nějaké zvyklosti, které se v tom daném městě dělají. Někdy jsou to zvyklosti, které můžou zavánět korupčním jednáním, někde jsou to zvyklosti, které zavání pouze neznalostí, někde jsou to zvyklosti, které respektují nějaká specifika. No? Takže mohou tam být třeba sezónní vlivy. Jo? Nakoupit nějakou věc na třeba sůl na zimní údržbu, levnější sůl je v, v létě, ale vy zase nevíte, jak tuhá bude zima. Jo, to znamená, na konci vy toho nakoupíte více, ale za nižší cenu. To znamená, ta úspora není to prostě jednoduché. Ono není, není, není překvapením, že dosud do toho nikdo nestoupil, že pouze opravdu nové technologie jsou schopny toto s pomocí nás, lidí a návodů ve spolupráci s tou veřejnou zprávou to celé dá dohromady. Takže ano, je to, jak říkáte, budeme postupovat krok o kroku. Pojďme na ten váš startup Fair City. Já když jsem viděl tu prezentaci, tak ten asi ten, ten, produkt, když to řeknu takhle, softwarový produkt nebo nějaké řešení, je v nějaká platforma, která bude pro vedení obce a i potažmo i pro někoho, kdo by vlastně chtěl prodat službu nebo nějaký výrobek obce. Ano, ano. A Možná trošku to rozvést, jak to přesně, bude, tak, jak to vlastně bude tak. vypadat. Taková, ale taková proti asi takovému možnému, běž, proti běžnému startupu finančnímu, kde většinou je klient a nějaká společnost, nebo jsou to dvě firmy, tak my máme opravdu toho třetího člena, to znamená, my tam máme tu veřejnou zprávu, to znamená obce, starostové, ale také zaměstnanci těch obcí a měst mohou všichni chtít slevnit jako ekonomické výdaje své, svého regionu, svého města, své instituce, protože to není pouze pro města. Nemocnice je úplně typický, typická instituce, která může pomoci tohoto systému, ředitel nemocnice může evidovat to, co se děje pod ním v té nemocnici. Pokud my se vložíme i do té oblasti právě zprávy nemocnic. Na druhé straně přesně tak máme dodavatele, kteří dodávají těm obcím městům, veřejným institucím dodávají služby nebo komodity. A ti samozřejmě dodávají, ti jsou rádi za každou zakázku, ale zároveň by velmi rádi férové prostředí. Velmi rádi by věděli, aby, že ta zakázka je opravdu vypsaná tak, že jim umožní ten, tu jejich, tu jejich inovaci, inova, inovační produkt vlastně dostat do, té, do fungování té obce a tedy přines třeba nějakou úsporu. A třetí, třetí, ta strana je ta veřejnost, která vlastně toto všechno poptává. Jako běžný občan vlastně chci, aby Fungovalo všechno transparentně, aby proběhla taková ta liberalizace trhu. Zkrátka, jsou-li firmy, které umí něco dělat dobře a levně, a tak proč ty nemůžou dostat tyto zakázky v, v městech, které jsou zvyklé? To zadávat firmám jiným z důvodu nějakých historických konsekvencí nebo, jak říkám, třeba i neznalostí. Takže ta veřejnost je vlastně docela, i když nevstupuje úplně do toho vztahu, tak pro nás je velmi důležitým hybatelem a motivátorem toho, že ten systém chceme takto rozjet. Takže jsme v tomto trošku netradiční, máme tu investiční potenciál toho výdělku a to je toho zpětného výdělku máme jak na straně té veřejné zprávy a veřejných institucí, tak na straně i toho soukromého sektoru a těch firm. Dá se to nějak kvantifikovat, kolik? Vlast vlastně by se takovou aplikací, která prostě já si dokážu představit jako fakt v, v celé republice, na, na všech úrovní, prostě od, kde začínají možná ty registry smlouv až vlastně do nejvyšších pater, kolik by se dalo ušetřit? No, to jsou čísla, která pro soukromý sektor jsou zase příliš jako vysoká, no, protože, protože, ty rozpočty, ty veřejné rozpočty jsou mnoha miliardové rozpočty, takže, takže jenom takový obrat obcí a měst v Česku je okolo 300 miliard korun ročně, jejich akciovek 100 miliard korun ročně, to znamená, pohybujeme se v částkách, kde kdybychom dosáhli pomoci takovéto nástroje, úspory, po kterých by třeba i soukromý sektor běžně sáhnul, ať už je to v jednotkách třeba 3-5%, tak mluvíme o, o úsporách v řádech třeba 10, 20, 30 miliard ročně, což ale prosím vás je úspora, to není, jedno, to není jednorázová úspora, to je kontinuální úspora každý rok. Jinými slovy, stane se ta úspora první rok, tak my jsme za 10 let ušetřili desetkrát tuto úsporu českému státu. To ty věci se opakují, a se nákupy. Op, opakují přesně tak. Zároveň, a to je potřeba říct, uh, uh, uvědomujeme si, že ne pouze nejlevnější zakázka je ta správná. To znamená, my nejdeme směrem jako likvidace kvalitních dodavatelů, ten systém není nastaven jen tak, aby uměl rozpoznat levnější a dražší. My si neděláme iluze o tom, že zkrátka existuje kvalitní řešení, které není levné. Takže ten systém nebude nastaven tak, aby, abychom se jak běžní lidé, tak i lidé na radnicích a nebo ti dodavatelé obávali toho, že setřeme kvalitu. To ne, na to si dáváme pozor. Tak kdybych měl srovnávač a dal si nejnižší cenu. A, jenom, a, to by byl hlavní parametr, podle kterého chci koupit. Ano, ale to ne, ne, ne. Naše, ne. ne my, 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 opravdu náš směr je určitý benchmark mark a stanovení cenových hladin, které se vlastně v té dané službě nebo při nákupu nějaké komodity v Česku v uplynulé období realizují. To znamená, ano, cena tam, ta cen, Cena té zakázky je to, na co my míříme, ale zároveň naším cílem není stanovení jako nejlevnějšího možného. Chceme ukázat potenciál úspor a pro soukromé firmy potenciál výdělku. Takováhle aplikace Existuje venku, v zahraničí, třeba v zemích, kde je, můžeme to i srovnat, úroveň korupce úplně jiná než v České republice, Skandinávie například? Uh, ne překvapivě, překvapivě možná, možná, pro někoho, pro znalce nepřekvapivě, ale Estonsko jako stát přistoupil k něčemu takovému z centrální úrovně. Estonsko je potřeba vnímat jako trošku odlišný stát od České republiky, protože Estonsko je v podstatě velké počtem obyvatel jako hlavní město Praha. To znamená, estonský parlament je na úrovni rady hlavního města Prahy. Ano, nebo zastupitelstva. To znamená, tam provést takovéto, takovéto celostátní opatření z vrchu, obzvláště z jejich entuziasmem pro digitální řešení, je vlastně jako pro znalce logické kde jinde než v Estonsku. Ale všude jinde ne, co, co jsme opravdu procházeli a měli možnost i z kontaktů, které ještě ze svého působení mám, tak takovýto takový to systém zatím nikde rozběhnutý není. Na druhou stranu registry smluv v jiné podobě tyto země mají. A mnohdy, jako třeba na Slovensku, i lépe zpravované a řešené než v České republice. To znamená, to naše, ten náš rozvoj, pokud se nám povede tady etablovat a, a získáme na ten rozvoj i uh, další prostředky, tak určitě rozhodně do dalších států s tím chceme jít. Tomáši, v jaké fázi je ten váš startup? Jak si to vám představit? Jaká to je verze? No, my, my jsme, my jsme každopádně vystartovali, protože nám uh, uspěli jsme ve výběrovém řízení na uh, inkubaci v, uh, u Check Investu. To znamená, my jsme se už rozjeli, vyvíjíme, máme v tuto chvíli uh, uh, připraven uh, návrh té webové aplikace, který se bude v, nejbliž, v nejbližších opravdu jako týdnech, měsících uh, uh, tvořit. To znamená, to ukončíme tak do toho března, března dubna nejpozději. A data mining z registru smluv v tom projektu, který jsme Czech podali, je od března do zhruba září. To znamená, v horizontu jednotek měsíců spatří světlo světa vlastně pilotní, pilotní hotová aplikace se vstup, s možnými vstupy jak té veřejné zprávy, tak veřejnosti, tak těch soukromých sektorů. V několika komoditách a základních službách která, a oblastech, které ta města využívají, nakupují. Takže nebude to logicky pokrývat veškerou činnost. to, to to veřejné zprávy nebo těch veřejných institucí, to ne, ale bude tam určitě takových pět, 10 myslím si, spíše 10 služeb a komodit a oblastí, do kterých vlastně my už budeme umět ten takzvaný klíč mít dostatečně pro tu umělou inteligenci zpracován a, a bude to celé použitelné a fungovat. Takže je jeden z těch prvních investů je Check Invest. A kdo může být tím dalším investorem a koho vlastně ještě hledáte, koho byste chtěli přivzat uh, na palubu. Protože já tam vidím obrovskou škálovatelnost nejenom tady, ale jestli jsi, jak jste mluvil i o zahraničí, tak prostě takováhle věc. Ono nesouvisí vždycky s korupcí, ale prostě jsou tam úspory, je to hodně. Jak se to nafukuje, byrokracie, to je obrovská i v Německu v jiných zemích, kde prostě ta korupce není tak vysoká, ale prostě s byrokracií prostě ty neefektivity rostou a my, jsme to, my to jsme zažili tady na komunální úrovni a nedej bože, co se děje ještě vejš. Tak kdo je ten investor? Koho hledáte? No, my jsme <laughs> už i hledali a byl na to velmi dobrý ohlas. Protože, protože ten ta, takový trošku nadstandard toho, tohoto startupu, který jak si má do sebe vtělen ten, ten celospolečenský smysl, no. tak, tak ten opravdu je jako velmi lákavý a působivý. Na druhé straně je potřeba Vnímat, že každý startup je založen na schopnosti vydělat na sebe a, a, a fungovat jako právě na, společnost schopná navrátit vložené prostředky investiční. To znamená, tady opravdu i investiční skupiny, se kterých my jsme měli možnost před, ale není to tak dlouho, tři měsíce, čtyři jednat, tak vlastně všechny se k tomu postavili způsobem, toto nás velmi zajímá, prosím, začněte. Ale my jsme následně získali ten opravdu inkubaci Czech Investu a milion, milion sto tisíc korun na rozjezd, což přesně je jako částka, která nám na ten rozjezd stačí, abychom to uh, začali dělat, jak jsem řekl. To znamená, teď si myslíme, že už když půjdeme po druhé za tím investory, že jsme ve zcela jiné situaci. Uh, je otázka, nakolik to může vyhovovat uh, jako velkým partnerům, kteří sami s tou veřejnou zprávou na spoustě úrovních už teďka mají co dočinit, protože samozřejmě toto je úplně Člověk to tam cítí, to je takzvané šetření od spodu. Já k tomu říkám, my umíme šetřit od spodu a ještě na tom umíme vydělat, nebo my chceme šetřit od spodu, ještě na tom umíme vydělat. Ale samozřejmě v případě, že jste zavedená společnost, která obhospodařuje 80 českých měst a obcí, tak šetření od spodu může znamenat, že vy zrovna můžete být i cílem toho případného šetření, v případě, že neinovujete. Ano. Na druhou stranu vhled, a to je můj názor, vhled do toho, jak ten systém funguje, je něco, co by i tento investor měl vlastně jako ocenit, že mu to umožňuje za včasu inovovat své produkty, aby právě nezůstal pozadu s těmi akčními, malými, menšími, středními eh, firmami, které do těch měst můžou, můžou vstoupit a vlastně převzít ty, převzít ty eh, z, z, zakázky z historie. To znamená, v tomto hledu dveře jsou otevřené víceméně všem, které to zaujme a my rozhodně v tom úsilí v tom vytrváme. No a co politice? Uh, uh, jako člověk, který v té politice působil, tak jsem uh, uh, byl natolik kolegiální, že než jsme ten projekt vůbec prodiskutovali do detailu, tak jsem uh, za uh, uh, orgány v působící ve veřejné správě byl například svaz a obcí jako taková typická instituce združující právě starosty, byť zejména starosty malých měst, kteří, pro které toto je vlastně jako čistá vzpruha, protože ti mají velkou potřebu uh, z, z, nových informací. Malý starosta prostě, starosta malé obce chce vědět, kolik zhruba to stojí to, co on potřebuje někde zadat. Ať už je to nový chodník, ať je to oprava komunikace, kanalizace, ať je to sečení trávy, ať je to cokoliv. A ten nemá potřebu dávat smlouvu do registru smluv. Takže zrovna Svaz měst a obcí je organizace, se kterou já třeba v tomto ohledu jednal. A ten, ty závěry byly jednoduché. Toto může velmi pomoct. A drobné obavy z toho, že by to starostům nebo některým městům dělalo vrázky na čele, se dají řešit návaznými a nad standardními opatřeními typu, že třeba obec chce mít možnost vyjádřit se k tomu, proč nějaká zakázka stojí tolik, protože jsou objektivní důvody. Jo, některé, někteří lidé ve městech opravdu požadují třeba krásné, zahrád, krásné městské zahrádky a tím pádem údržba zeleně v takovém městě je dražší než město, které se v případě třeba sečení trávy stará pouze o ten, o ten úklid. Takže jsou objektivní důvody, které my bychom neradí jako z toho projektu, tím projektem tak ničili, ale tady si ti starostové sami řekli, co chtějí, a myslím si, že to máme i na straně té veřejné správy dobře prodiskutované. Já když vás takhle poslouchám, tak určitě projekt, který by tady měl být, ne, ten už tady měl být. <laughs> a já doufám, že brzy bude. A vlastně jako investor, když jsme to začali, a ta první moje otázka, jak se chová stát jako investor, tak já si myslím, že by vlastně možná ideální řešení, ale to je ten můj pohled, možná také jako investora, který uh, se v tom pohybuje nějaký pátek společný podnik, na jedné straně stát, nebo prostě ne. nebo státní zpráva, na druhé straně soukromí investoři, kteří financují takovouhle věc, kterou děláte. A najednou na konci dne vlastně všichni vydělají. A nikdo nemůže se koukat, jestli jako vy jste si to zasloužil, anebo někomu jste tam nešlápnul na kuří, nohu, nebo kuří oko a byl by, byl by, nějakým způsobem problém. Takže možná takovýhle společná věc, stát versus vlastně soukromý sektor, a která vlastně vydělá nám všem. Ale my ty cíle máme. My ty cíle máme. My si myslíme s kolegy, že v případě, že se nám práce bude dařit a vytrváme u ní a to chceme, takže v konečném důsledku takovýto systém může být krásným vodítkem pro změnu fungování státu a, a změnu zákona veřejných zakázek a liberalizaci cen napříč Evropskou unii, mezi státy a tak dále. Takže my ty, my ty velké cíle, ty my máme, si myslím, jasně, jasně stanovené a teď k ním míříme těmi malými, malými startupovými kručky.